Vítáme vás v Turnově a nabízíme vám výbornou investiční příležitost s rychlou a jistou návratností. Objekt je volný k okamžitému nastěhování a užívání. Dle územního plánu je možné mít v objektu jak byty, tak i provozovat výrobu nebo obchodní činnost. Objekt se skládá ze 3 budov s vlastním nádvořím vhodným k parkování o celkové užitné ploše 1450 m2, který se nachází v klidné ulici jen pár desítek metrů od náměstí s širokou možností využití. Jak pro obchodní činnost, tak i pro krásné bydlení v centru města, v srdci českého ráje, hojně navštěvovaného domácími i zahraničními turisty. Pokud se rozhodnete pro využití objektu k bydlení, získáte minimálně 6 bytů s více jak 100 m2 užitné plochy, které lze ještě rozdělit i na menší s vyšší návratností investice. Další bonus tohoto objektu je možnost vybudování obchodních prostorů v přízemí hlavní budovy, kousek od městského úřadu s vlastním parkováním pro rezidenty nebo zákazníky. Napočítali jsme zde minimálně 6 bytů o ploše okolo 700 m2. Pokud by se vám podařilo byty zmenšit, což je konstrukčně možné, získáte více menších bytů. U 2 dalších budov lze přistavět minimálně 2 další nástavby s další užitnou plochou přesahující 230 m2. Statika těchto budov byla koncipována na další patra, popřípadě na několika tunové zatížení podlah. Nemovitost prošla v roce 2017 celkovou rekonstrukcí. Nové kompletní rozvody elektřiny, vody, topení, kanalizace, tepelné izolace střechy, obytného podkroví, včetně úplné výměny oken v celém objektu. V roce 2024 byla dokončena nová elektrokotelna pro napojení fotovoltaické elektrárny. Celý objekt je zabezpečen kamerovým systémem Jablotron. Objekt byl do letošního léta kompletně pronajímán pro kanceláře a lehkou výrobu a z toho důvodu jsou všechny prostory nadstandardně zasíťované pro jakékoliv připojení IT a ve vynikajícím udržovaném stavu. Každoročně byly prováděny revizní prohlídky a servis. Ve skladových prostorách byl vybudován technický výtah. Změna využití objektu je široká a počínaje přes využití pro byty, obchodní prostory, kanceláře, call centrum, ordinace, zubní laboratoř, veřejné obchodní prostory, fitness i pražírnu kávy, restauraci, hostel a jiné. Jde o víceúčelovou stavbu v územním plánu určenou pro smíšenou výstavbu. Nemovitost je vytápěna plynem, popřípadě 2 elektrokotly i jako záložní zdroj. Je zde i dostatečný přívod elektrické energie jističem 3x250 A s vlastním zázemím pro uskladnění bateriového úložiště s klimatizací a serverovnou. Nezapomeňte, že bytové jednotky se v Turnově prodávají za více jak 50 000 korun za metr čtvereční. V tomto případě je v nabídce za méně jak polovinu a proto si myslíme, že se jedná o výbornou investiční příležitost s jistotou rychlé a vysoké návratnosti. Pokud vás naše nabídka zaujala, budeme se s kolegou těšit na prohlídku. V případě veškerých dotazů jsme vám plně k dispozici. Neváhejte nás tedy kontaktovat.